Konečně, dámy a pánové, po roce, kdy je tahle možnost v GTA Online, dostáváme i my šanci si zahrát v single playeru. Ano, přátelé, asi jste to už pochopili správně. Dneska vykrademe kasino, který je mimochodem ve hře už od roku 2013, ale až teď se moderům podařilo ho zpřístupnit. No jinak nebojte se, že byste náhodou dneska viděli něco, co jste viděli už třeba před rokem v GTA Online, protože dnešní heist by měl být originální, měl by být jiný. No a já se na něj zvědavý a těším se na něj. Tím pádem, přátelé, oblek máme, protože přece jenom do kasína nepůjdeme jako vandráci, měli bychom tam být nějak slušně oblečený, i když samozřejmě náš arzenál zbraní čítá úplně všechny, takže dneska si kurťáky nečeká rozhodně lehký odpoledne. Nicméně, přátelé, pokud se ptáte, kde je kasino, tak logicky kasino je úplně stejně jako v GTA Online a konkrétně tady vidíte Diamond Casino Lobby Heist. Název je sice stejný jako v GTA Online, ale ten heist by měl být úplně jiný, takže přátelé, nasedáme do auta. Nevím přesně, co nás čeká, ale pokud jsem pochopil popisek módu správně, tak bychom měli mimo jiné, kromě těch peněz, pro který sem teď jedeme, tak i ukrást auto, který se dává jako hlavní cena k nějakému jackpotu, takže to je příjemná třešnička na dortu. Nicméně, OK, do sokecávání, vím, že se na to těšíte, já taky, takže přátelé, vidíme se u kasína. Jinak tenhle mod je úplně stejný od toho samého autora, od kterého jsme včera vykrádali ten vlak s Lamarem. Pokud jste to video viděli, tak asi víte, že mi tam Lamar dělal docela problémy a to je přesně důvod, proč dnešní tady z tu misi děláme sami na sebe, protože jedině my sami na sebe můžeme být naštvaný a ne na nikoho jinýho. Tím pádem, přátelé, bereme si do ruky zbraň, no a jdeme na to, zmáčkni Ečko, abychom začali hejst, 3, 2, 1, BOOM! Tak a co nás tady čeká, koukám, že nás to spavnulo přímo uprostřed tady lobby v kasínu a těsně před ochrankou. Jinak tamhle vlevo vidíte to auto, který poté bychom si měli vzít jakožto unikové vozidlo, což je tamhle, co koukám, že Ferrari GTOčko, něco takového, myslím, že to je GTOčko. Každopádně tady, jak my to uděláme? Tady ten sekuriták o nás neví, takže zatím, jako dokud o nás neví, tak si vezmeme nůž a zkusíme to stealth způsobem, takže jdeme nenápadně za něj a pojďme ho kuchnout 3, 2, 1, teď. A co, všiml si mě někdo? Nikdo si mě nevšimnul, dobrá. Tak tohle postupujeme, jinak je škoda, že tady nejsou žádný lidi. Kdyby tady bylo několik návštěvníků, určitě tady ten hejt by byl zajímavější a takový, řekněme, reálnější. Nicméně, ale nevadí, v pohodě, já si nestěžuju. Jinak dalšího sekuriťáka máme tamhle a ten se obávám, že mě nejspíš už asi uvidí. Takže my si bereme zbraň a pojďme ho střelit, hopla. OK, nádherná hlava. Dostal jsem teda první hvězdu hledanosti a naopak koukám, že nás tady čeká ještě jeden, minimálně ještě jeden sekuriťák. Nicméně, abych řekl pravdu, já v tomhle kasínu jsem úplně poprvý v životě, takže netuším, jak to tady jako vypadá. Tady ty katakomby pro mě jsou jak bludiště, ale každopádně koukám, že ten sekuriták o mě už ví. A tady, máme ho, pohoda, přátelé. Další věc, kterou nevím, je ta, zdali teda se můžou policisté do toho kasína ke mně dostat a můžu mě tady zatknout, to nevím. Každopádně věřím, že za chvilku se to rozvíme. Nicméně, kam teď musíme jít? Tak my musíme jít sem k Blackjacku a tady bereme první peníze, takže mačkáme Ečko, vytahujeme tašku. Házíme to do ní, opět říkám, tady se moc já úplně neovládám, tady to sbírání těch bankovek dělá Franklin sám, takže takový odpočinkový hejs, stejně jako včera, jak říkám, je to od toho samého autora, tím pádem tady ten hejs bude dosti podobný, ale neměl by být stejný, takže přátelé, peníze jsme teda ukradli a teda teď musím, co musím udělat? Já musím podle mě jít sem, ne, nemůžu sem, OK, tak počkej, já teď musím někam do nějaký místnosti, když se podívám na mapu, tak já vlastně musím jít, ty krásu, kam já musím mít. Přátelé, tak já jsem teda jako slušně zmatený a nevím, jo, jsem, OK, jsem, vidím to sem. Takže teda, pokud se nepletu, tak jdeme podle šipek a podle mě tam, kam my teď musíme jít, tak je to sem restricted area, OK, jdeme tam a jdeme do nějaký chip array, což je konkrétně, a chápu, tady sta, já tomu říkám recepce v kasínu, je to spíš jako výdejna těch žetonů a my konkrétně půjdeme, aha, my se půjdeme dostat do sejfu, nevím, co přesně jsem tady sebral, je tady nějaký pas, nějaký náboje a další věci, ale nevím, co já jsem tady sebral, asi něco důležitého. Každopádně tady teď musíme zpátky a musíme jít do kanceláře managementu, která, abych řekl pravdu, pro člověka, který je tady úplně poprvé, tak je to docela zvláštní, protože netuším, kde tady sakra
je management, ale věřím, že za chvilku to zjistíme, tak pokud jdu tady správně a podle mě musím tady doleva, ano, management, restrooms, rovně, a je to tady, super, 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 takže co nás teda čeká tady v managementu a koukám, že tady nějaká chodba a OK, další si kruťáci, tak s tím asi poradíme, kámo, nestřílej po mně, neblbni, ježišmarja, zbytečně si přišel o život, nicméně máme teda zpět hvězdy hlednosti, které mi chyběly, jsem teda jako dlouho neměl a jo, tudy chápu, tudy, ještě tady jsou otevřený dveře, jak by byl tady úplně, ale úplně ztracený a vůbec bych netušil, kudy mám jít, jako slušný bludiště, abych řekl pravdu, to tady je pro někoho, jak říkám, kdo je tady úplně poprvé v životě, každopádně tentokrát tady bereme zlato, tady v kanceláři managementu, která vypadá jako zajímavě, neříkám nic, aby držitel tady toho kasina, tak jsem asi spokojený, no a teď teda musím vzít pódiový vozidlo, který tady, jak jsem říkal, je tamhle to Ferrari GTO a podle mě ten hejs by teda asi měl být hotový, já se podívám ještě tady, co pak máme tady, aha, chápu, tak tady jsou teda kamery, vlastně tady jakožto majitel tady toho kasína asi teda kontrolujete kamery a teda máte tady nějaký fruit face, což je něco jako podle mě iMessage na iPhoneu, ale dobrý, v pohodě, počkej, vidím policisty správně. Mrkejte se na tu mapu, zdá se, že policisté dorazili přímo do kasína, ale teda nevím, jestli se mi jenom jako ta mapa buguje, a nebo reálně, a teď jsme se zmizeli, tak já to nechápu, přátelé, moc tomu nerozumím, nicméně kudy se odsud, jo, exit, chápu, exit, dobrý, dobrý, takže přátelé, bereme podivý vozidlo, nebudu tady už dále tady proskoumávat a mizíme odsud co nejdál. Tak ano, tady ta hlavní chodba, vidím a tamhle máme vozidlo, takže ho přátelé bereme, jedná se teda, jak jsem říkal, o Ferrari GTO, takže mačkáme Ečko, dostali jsme 5 hvězd hledanosti, kováč, kde pak ho máme, o, tady ho máme, fajné, no a přátelé, padáme odsud co nejdál, s 5 hvězdama a několika milionama v tašce a teď teda musím doručit mé ukradené věci kupci, pro kterýho evidentně pracujeme, no a on by nám s tom měl dát nějakou provizi, což jak říkám, radši bych si možná ty prachy nechal, ale bereme to tak, že naše odměna bude tady s tou nádherný Ferrari, který z interiéru vypadá takto, OK, GTAčko reálně řídím úplně poprvé v životě, takže pro mě je to novinka, nicméně ale auto pěkný, já bych si rozhodně v reálném životě nestěžoval, no a teď teda musíme vymyslet další plán a to je ten, jak se zbavíme 5 hvězd hranosti a k tomu teda ještě tady vrtulníků, který jsou docela jako nízko, mrkejte se na ně, OK. Takže přátelé, do tunelu rozhodně jet nechci. To je až moc jako takzvaně na lamu. Takže já bych to viděl tak, že nejdřív ztratíme teda policisty přirozenou cestou a potom se teda setkáme s tím kupcem, no předáme mu to, co jsme ukradli, no a uvidíme, kolik dostaneme. Včera z toho vlaku jsme dostali 4 miliony 200 tisíc a jelikož včera to byl vlak plný zlata a dneska máme jako kasíno, kde jsme teda ukradli žetony, ukradli jsme zlato a taky bankovky, tak doufám, že dneska dostaneme mnohem víc a třeba kdybychom dostali těm 4 milionům, mrkejte se ze včerejška, tak třeba 5 milionů 800 tisíc, tak nádherných 10 míčů, tady si 2 hejsty, já bych si rozhodně neměl na co stěžovat. A ty krásu, počkej mě, okay, ne. Právě mi prostřelil nějakou pneumatiku, já jsem úplně cítil, jak to auto nechutně zatočilo a je tomu tak pravá přední. Fajné, tak dobrá, takže teda víme, že půlci se nám nic zadarmo nedají a teda budou celkem těžší soupeři, takže přátelé, pojďme zapnout tryhard mod. Tak, tady doprava, vypadá to velmi dobře, ne, hlídky před námi. Můžu na tady z tom parkovišti se nějak schovat, podle mě, křoví, tady to musí být. Tady to podle mě musí být, tak co povede se, yes, povedlo. Teoreticky pro GTAčku mě teď nikdo nevidí, nevím jak na tom bude ten vrtulník, ale taky by mě neměl vidět, protože když se podíváte na mapu, tak jsem tam šedivý a to znamená, že jsem skrytej, tak uvidíme, zdali to funguje, tak co, ale vrtulník neví. Vrtulník netuší, což je dobrá zpráva. OK, ten mě přeletěl, nebo respektive nade mnou krouží, protože tady někde je ta pozice, kde mě naposled viděli a pozor, svaťáci. Svaťáci se přátelé slaňujou a doufám, že se slaní nějak daleko ode mě a neuvidí mě, což se tak stalo. Nazdár! Nazdár, přátelé, mrkejte se. Kousek od nás a jdou domů. Ale přátelé, ten nám asi ujel. Hoši, ne, já jsem byl těsně za váma. Takže OK, dobrý, přátelé, v pohodě. Nakonec nám to prošlo, takže máme teda v kapse nějaký bajvočko třeba 10 milionů a pokud teda se dostane půlku, tak kdybychom dostali těch 5 míčů, byl bych asi spokojený. Pokud dostaneme míň, než teda za včerejší vlak,
tak budu spíš asi zklamaný. No každopádně jedem teda s tím kupcem, který se teda nachází se, kde pak se nachází? Jo, on se nachází u Los Santos Customs, dobrá. Tak jo, přátelé, vidíme se na předání tady z toho lupu. Tak jo, přátelé, my už jsme na místě, už jedeme tady na místo předání, který by teda mělo být tady někde zhruba nahoře. Ale můžu tam jet auto nebo nemůžu, já teď přesně nevím. Podle mě by to jít mělo, tady by někde mělo být vjezd jakoby nahoru, je tomu tak, ano, ano, tady tudy výborně, výborně. A přátelé, mrkejte se, tady máme toho objednavatele, tady z týhletý mise a koukám, že to je teda nějaký borec z kasína, nebo se mi to zdá. To je normálně přátelé bodyguard z kasína, takže vypadá to teda, že chtěl okrást svýho šéfa a má vedle sebe jako další dva frajery, který vypadají úplně stejně jako on. Nicméně dobrý, mají teda v ruce SMGčka, nebudu se s nima nějak jako úplně prát, já mu poslušně vrátím tady svou tašku a jsem teda zvědavý, kolik nám borec nakonec dá a týpeček nám dal 5 milionů 250 tisíc a auto nám teda sebral a on si vzal k tomu ještě to auto, super kámo. Tak teda bomba, dobrý, tak nemáme auto, ale máme aspoň 5,2 milionů dolarů a tím pádem celkem jsme teda tady z ty dvě mise viděli nějakých 9,5 milionů, což není rozhodně hrozný, ale taky by to asi mohlo být i lepší. Dobrá, tak přátelé, to bude teda všechno z dnešního videa. Ukázali jsme si teda tady ten novej hejst, ve kterém můžete vykrást kasino v GTAčku. Všechny mody máte v popisku videa, takže se je můžete úplně pohodě zahrát. Instalace je jednoduchá. Stačí pouze ty stažené soubory vložit do složky script, kterou si musíte vytvořit ve kmenové složce s GTAčkem a už jenom paříte. Tak jo, přátelé, mějte se krásně a těším se u dalších videí. Zatím, starec!